den, vítám vás u další epizody Hypotékastu. Dneska je mojí milou povinností tady přivítat super hosta a tím hostem je Jiří Mauric. Ahoj. Ahoj. Jirka je můj kamarád, ale mimo to je to skvělý advokát, majitel a zakladatel advokátní kanceláře Mauric Legal. A Jirka pomáhá už roky mým klientům na straně těch kupujících, těm, kterým dělám hypotéku, s tím právním servisem. To znamená Advokátní uschová, rezervační smlouva, kupní smlouva, smlouvy o smlouvě budoucí u developerů a prostě spousta dalších věcí. Někdy se tam nastavují majetkové poměry mezi manželema, a upravuje se to, slučuje se to, rozděluje se to a podobně. A my společně bychom dneska tady chtěli dát dohromady dvě témata, takový poměrně zásadní, klíčový. A jedno z těch témat jsou rezervační smlouvy. Protože já jsem si to tady napsal, že se nám tady rozmohl takovej nešvar že s tou implementací realitního zákona ty realitní kanceláře dost často si to, nebo pochopili to tak, že vlastně ten zákon by měl chránit tu část teda těch prodávajících, těch jejich klientů. A není to úplně jako vyrovnaný. No a teďka myslím, že to bylo v létě někdy, tak do toho nejvyšší soud hodil vidle, Protože tady máme nějakou novou judikaturu, kterou chceme společně probrat, která vlastně zapříčinila, že se nedá vymáhat v zásadě nějaká smluvní pokuta pro toho kupujícího v případě, že neuzavře tu kupní smlouvu. Samozřejmě má to své specifika, Jirka to vysvětlí, já uh, budu dělat blbího a budu se ptát na takový ty běžný normální otázky, které ten spotřebitel asi může mít směrem třeba k tomu advokátu nebo k tomu právu. Tebe bych poprosil, aby se to snažil vysvětlit co nejjednodušejš. To znamená, asi nemá smysl jít do té právní činy. Stejně prostě tenhle podcast je dělaný pro ten retail, pro ty lidi, kteří chtějí kupovat nemovitosti, chtějí si pořizovat hypotéky, a vím, že to poslouchají samozřejmě i makléři a finanční poradci, ty to budou mít jako vzdělávačku, ale není to jako odborná věc, tak zkus prostě zjednodušovat, zkus to říct tak, jak, jak malýmu dítě ty v zásadě, jo, ať prostě ať tam máme jako, a, ať tam u toho neusnou a ať to doposlouchají. Super. A sorry, druhý téma potom, tak je úschova peněz, protože pořád se tady děje to, že třeba nějaký velký že jo, realitní společnosti tak nedělají bankovní úschovy, advokátní úschovy, ale dost často se to snaží napasovat na tu svoji vlastní úschovu, což ten zákon vlastně taky upravil. Je to tak. Děkuji za otázky. Vlastně na ten úvod já se pokusím skutečně to popsat co nejzrozumitelnějším způsobem, byť samozřejmě chápu, že právo se někdy lidem, klientům srozumitelný nezdá kdo vlastně už někdy kupoval nějakou nemovitost, tak se určitě setkal s tím, že se jako naprosto běžně v realitní praxi uzavírá takzvaná rezervační smlouva. Z hmm. je trojstranná dneska už mezi teda tím prodávajícím a zájemcem o tu koupitý nemovitosti a zprostředkovatelem nějakým způsobem překrývá to období od té e, doby, co si ty, e, řekněme, účastníci jako plácnou, že do toho spolu jdou hmm. e, do, do té doby, než dojde k uzavření kupní smlouvy, té tzv. E, realitní smlouvy podle zákona nebo terminologií zákona o realitním zprostředkování. No a ta e, rezervační smlouva vždycky jako e, upravuje to, že dochází k skládání nějakého rezervačního depozita, zálohy, poplatků, může se to jmenovat různě, jako vlastně projev nějakého jako vážného zájmu o koupitý nemovitosti. S tím, že pokud teda jedna nebo druhá strana zapříčiní to, že nedojde k uzavření té kupní smlouvy, té realitní smlouvy, tak je tam sjednená sankce ve formě smluvní pokuty, výše teda uh, té rezervační zálohy, kterou si zpravidla teda ponechává uh, ten uh, zprostředkovatel. Ten makléř, rozumím. Uh, tady, že jo, možná první dotaz. Uh, dvoustraná dohoda, která by byla pouze mezi tou realitní kanceláří, tím makléřem třeba a tím kupujícím, tak ta je podle mě <coughs> neplatná, že jo. Takováhle Te... chvá, ta smlouva k ničemu není tomu. Ne, ta není k ničemu. Kupujícímu. No, ta skutečně není k ničemu. To už vlastně řešila jako judikatura Nejvyššího soudu předtím, než vůbec vstoupil v účinnost zákon o realitním zprostředkování. Hmm. A ta vlastně říkala, že zavázat se, uzavřít rezervační smlouvu, která může mít teda charakter smlouvy s mojí budoucí, tak můžou prostě jenom prodávající s A jestliže i má ten kupující jenom ze zprostředkovatelem, tak je samozřejmě platná. No protože mě se často, nebo dobře, často asi ne, ale jako stává se určitě, že mi pošle ten kupující klient, co potřebuje tu hypotéku, návrh rezervační smlouvy. Já se na to kouknu, vidím, že to je smlouva zprostředkovatelská, kde vlastně není vůbec specifikovaný ten prodávající a je tam jenom ta realitka a je tam ten, ten kupující. A mě vždycky jako baví, že jsou tam ještě potom jako klauzule o tom, že tady, to se věn, nebo tady tomu se věnuje smlouva, kterou mám uzavřený já jako ten zprostředkovatel s tím prodávajícím. A že já vlastně podepisu jako kupující něco, o co jsem ještě ani neviděl. Že to je smlouva, kterou si domluvil někdo s někým jiným, že jo. No, ale jako... děje se to. A já těm klientům pak říkám, ale tohle asi jako není úplně v pořádku, vy byste měli hmm. mít primárně že jo, smlouvu s tím prodávajícím. Jestli v tom bude figurovat ta realitka nebo ne, v té smlouvě to asi jako není tak podstatné, ale potřebujete mít smlouvu napřímo s tím prodávajícím. Říkám to správně. Říkáš to správně. Já jako ze strany toho zájemce nebo těch tvých klientů, kteří jsou hmm. vlastně kupující, tak pro mě je jako důležité, aby oni měli nějaký vztah s tím prodávajícím. Protože ten je pak hmm. uh, hypoteticky, pokud by to splňovalo třeba uh, ty parametry smlouvy s mojí budoucí, tak je ze zákona možný i domáhat se toho, aby ta smlouva hmm. byla uzavřená, pokud to řeknu jednoduše. Uh, to, jestli máš vztah jako zájemce, nebo jako kupující se zprostředkovatelem, to je prostě věc úplně vedlejší podle mě jako k tomu, aby si vlastně ten obchod dotáh, uh, vůbec nepotřebuješ. Já byť na to ta judikatura nějak jakoby reaguje, se, se k tomu dostaneme, tak já furt vnímám to, že ten uh, jako prodávající s tím zprostředkovatelem jsou prostě jako jedna strana toho obchodu pro mě. Já to vidím úplně stejně. Jo, a pokud já jako zastupuju toho kupujícího, hmm. tak já i vnímám, že, oni, že, že to chování tomu jako vlastně odpovídá v té realitní praxi, což ale na druhou stranu musím říct, nepovažu za jako něco špatného, protože pro mě jako logický, že když já za někým přijdu, a řeknu, chci prodat nemovitost, tak jako celý mi to zařiďte, tak jako automaticky předpokládám, že se na, ně, že se na toho profesionála můžu jako spolehnout. A on a že mě, pracuje a, pro mě. Ano, a že pracuje pro mě. Já ho platím, že ho Já ho platím, jako ano. No, souhlas. Um, jak teda s tím pracovat, když se jako kupující dostanu v podobné smlouvě, která teda buď je trojstraná i s tím zprostředkovatelem, a nebo je jenom dvoustraná s tím zprostředkovatelem, na jaký věci si mám dávat bacha. Uh, pojďme možná rozebrat takovou jako zajímavou teorii, protože za mnou chodí občas lidi, kteří mají třeba to říct. Potřebujeme v rámci hypoték nějaký výjimky, potřebujeme to poslat na nějaký risk, před a podobně. Máme potom třeba před sebou, já nevím, 14 dní, kdy vlastně jako já bych jim standardně nedoporučil vůbec nějakou smlouvu podepisovat. Ve finále by ale pro ně mohla být výhoda, že je neplatná. Tak na jaký ty věci si tam dát jako bacha a jak s tím případně pracovat? Já ještě možná bych jako řekl, v čem spočívá ten uh, vlastně to, ten poměrně jakoby zásadní výklad, který te okay. teď tou praxi jako pohnul protože uh, tam v tom konkrétním případě ta smlouva teda byla trojstraná a uh, jako z jejího textu, přestože byla zvá jako rezervační, tak vyplývalo, že ten zprostředkovatel se zavázal jakoby vyvíjet činnost k uzavření uh, realitní smlouvy, to znamená uh, třeba kupní smlouvy, hmm. aby to bylo snáš představitelný a uh, že se zavázal zajistit nějaký právní servis a tak dál, uh, že uh, teda ten rezervační poplatek se souhlasem stran hmm. bude použitý na úhradu jeho provize. A současně se zavázal, byl tam ústavník, který říkal, že ten zájemce, to znamená ten kupující, se zavazuje uzavřít s tím vlastníkem do nějaké doby v rezervační době uh, kupní smlouvu. Jo. A právě na to uh, vlastně navázal ten soud, který říkal, tohle splňuje ty parametry uh, prostě smlouvy hmm. o realitním zprostředkování, tak jaký definuje zákon o realitním zprostředkování. A řekl, je jedno, jak to nazvete. Důležitý je, co to je po obsahové stránce, hmm. a podle nás je tohle smlouva o realitním zprostředkování a zákon vám výslovně zakazuje toho zájemce zavázet k uzavření realitní smlouvy. To znamená, k tomu se nepřihlížíte, to jak kdyby to tam nebylo, a proto to nejde jako sankcionovat. Jasně rozumím. To znamená, i když se to mene, takhle, ale realitní um, rezervační smlouva standardně nespadá pod ten zákon realitní nebo o tom realitním zprostředkování, ona jako není tím zákonem výslovně upravená jako typ, že rezervační smlouva je jako nepojmenovaný smluvní typ okay. podle občanského zákona, není nikde definovaná, takže se na ní použijou vlastně ustavení takový, který jako jsou nejbližší u těch smluvních typů, který odpovídají mu obsahu. To znamená, jsou to ty věci, které spadají do toho zákona o realitním zprostředkování. V tomhle konkrétním to bylo definovaný tak, že ano. Ale ne vždycky to tak musí být. Ne. Občas to může spadnout třeba jenom do občanského zákonníku? Ano, a na smlouvu smlouvy budoucí. Jo, třeba. OK, rozumím. Takže v momentě, kdy se to už pak ale tváří, nebo respektive jinak, je to klasifikovaný jako smlouva spadající pod mm. ten uh, realitní zákon, když to zjednoduším, tak uh, tam vlastně nemůže ta protistrana protože tam je i ten zprostředkovatel, požadovat tu sankci za to, že to neuzavřou. Kdybych měl tu smlouvu pouze s tím prodávajícím, mm -hmm. tam už ta sankce za to být může, správně. Tam za to může být. Ty strany, prodávající a kupující, tak jak vlastně už se mě ptal i na tu dřívější diktaturu, hmm. tak ty se vůči sobě můžou zavázat, že uzavřou uh, tu kupní smlouvu. Já to zjednoduším, abych říkal kupní smlouvu, Jasně. že to si podle mě jako nejčastější člověk jako pod tím představí. Okay. A když tam budou mít třeba zavedlejší účasti toho zprostředkovatele. Podle mýho názoru, tak jak to čtu, tak by to taky vadit nemuselo. Ale jestliže se jako ten kupující zaváže vůči zprostředkovateli, že teda uzavře nějakou smlouvu, hmm. tak to prostě ten zákon zakazuje a tím pádem není možné za to sankcionovat. Což na jednu stranu může být výhoda třeba pro toho klienta v momentě, kdy ví, že není úplně jistý, že tu hypotéku dostane, ale realitka na něj tlačí už, aby tu smlouvu podepsal, v zásadě zcela logicky, aby nedělali tu práci zadarmo. Ale pokud já budu mít teda advokáta a ten mi řekne: Hele, tahle smlouva by pravděpodobně zapadala do toho konceptu. To znamená, i když byste nedostali hypotéku a nebyli schopni uzavřít kupní smlouvu a realizovat tu transakci, tak velmi pravděpodobně vám žádná sankce nehrozí, protože se to vlastně vztahuje k té judikatuře, která je teďka z toho léta. Chápu správně. Jo, tohle chápu správně. Tak to skutečně jako je, že může přijít od toho zprostředkovatele takový návrh smlouvy, na základě kterého my si s klientem vyhodnotíme, že to je pro ně prostě bez rizika. Ale Super. tak je jako dobrý dodat, že ta praxe na to samozřejmě jako už reagovala. Jo, že se... A to by mě zajímalo, jak reagovala no. praxe? Praxe reagovala tak, že jsou v zásadě dvě řešení nejčastější, se kterými jsme hmm. se setkali, kdy na jedné straně teda rezervace mezi, uzavřená jenom mezi prodávajícím a kupujícím, s tím, že ten rezervační poplatek se prostě hradí jako na platební místo, jako k rukám toho zprostředkovatele. Jasně. A nebo druhá, kde ten, uh, kde ten zprostředkovatel pošle nějakou zprostředkovatelskou smlouvu, kde vůbec nemá jako stranu teda toho uh, třeba ani jakoby toho prodávajícího. A ří, říká se, že se zavazuje tomu kupujícímu poskytnout nějaký služby a že pokud to ta neuzavře tu smlouvu, takže se mu zavazuje zaplatit náhradu jako nákladu. Jo, v nějaký výši třeba 100 tisíc korun. Nebo ve výši Rozumím. možná odpovědějící toho rezervačního poplatku. A to je třeba smlouva, kterou já osobně bych nepodepsal nikdy. Já bych to taky neuzavřel, protože já, jako kdybych kupoval, tak já chci mít vztah k tomu prodávajícímu. No, to je pro mě někdo, ten vlastní tu nemovitost, jo, ten zprostředkovat někdo, kdo tomu dává nějaký servis a jako pomůže nám to posunout k tomu cíli. Ale pro mě je důležitý ten, kdo tu nemovitost vlastní. Super, takže i v takovémhle případě dobrý se z e, pokusit se získat přímý kontakt na toho prodávajícího a třeba to řešit přímo s ním, pokud by ta realitka jako řekla, hele, za nás nejde, přes nás nejde vlak, prostě buď tady uzavřeme spolu tu smlouvu o zprostředkování, kde jsme my a vy, nebo vám to jako neprodáme. Hele, může se samozřejmě stát, že tohle řeknou. Uh, to jako. Já jsem to zažil těch jako, <laughs> těch jako podnikatelů je, že jo, hodnotově naladěných prostě různě na tom trhu. Já zase můžu říct, že moje zkušenost je taková, že v momentě, kdy my do toho vstoupíme, tak se s nima dá jako mluvit a dá Já. se jako na té smlouvní dokumentaci najít jakoby nějaký jako kompromis. Jo. Jo. Ono samozřejmě ta stotisícová náhrada nákladu, jako tam je zjevné, že takové náklady tomu jako podnikateli jako nikdy nevzniknou v ten okamžik, od toho okamžiku, kdy podepíše smlouvu do okamžiku, kdy uh, jako uplyne ta doba tý rezervace, tak tam jako 100 tisíc podle mě jako nepropálí. Tam se můžeme bavit o tom, že zaplatí třeba 20 tisíc za právní servis, jakože nechá vyhotovit nějaký, nějakou jakoby dokumentaci a tak dál. Ale jinak já tohle pobožu zase, vraťme se k tomu. Nejvyšší soud říká, vykládejme to podle obsahu, podle toho, co to skutečně Podle mě je tohle skrytá smlouvní pokuta. Jasně no, protože náhrada škody to by asi musel prokázat, že ta škoda vznikla, ne? Předpokládám, když by to jo, šlo k soudu. Jo. Ale jasně, a on stejně nemůže toho zájemce ani v této zprostředkovatelce zavázat k tomu, aby uzavřel tu, tu kupní smlouvu. Takže on ho nemůže jako sankcionovat. Ono to v podstatě jako obchází, že jo, tenhle ta, ta, ta druhá metoda z mýho pohledu prostě jako obchází. A, a metoda myslíš, to, že mám uzavřenou smlouvu přímo s tím, uh, s no, tím prodávajícím? ale vlastně jde na rezervační poplatek k rukám toho zprostředkovatele? to je metoda, ne? která mě přijde jako v pořádku, okay. se musím přiznat, protože... A v ní ta sankce může být? V ní tam sankce může být, že ta je mezi, jako jo. tam je jasně definovaný závazek, že prodávající a kupující se zavazují, že do někdy uzavřou hmm. kupní smlouvu a pokud to jeden z nich zavědní, že se to nestane, tak mají si jednanou prostě za to sankci. A to je podle mě jako v pořádku, protože oni k tomu se to tam i ten nejvyšší soud píše v závěr, že oni se samozřejmě vůči sobě zavázat jako můžou. Jo. A tím pádem se můžou navzájem sankcionovat, on tam potom v té smluvě není ten element jako mm. podnikatel, spotřebitel, pokud teda prodávající samozřejmě není, není podnikatel. Firma. Jasně. Jo, to znamená, ty jsi teďka mluvil o tom, že to je ta <hým> zprostředkovatelská jo. mezi zprostředkovatelem Přesný, a kupujícím, a kupující. Přesný, tak tam je to stejný, tam prostě i když tam sankce bude, tak to ne. ve finále můžu v klidu podepsat, protože vím, že se mě to netýká. Hele, já principu, jako si myslím, že je důležitý si vzít advokáta a, jako, a věřím, že kterýkoliv jako kolega, který se na tohleto právo specializuje, těm jako lidem zvládne opravdu hmm. dodat jako účinnou právní pomoc v ten moment, který je klíčový. A já si myslím, že už je důležitý jako s tím začít před podpisem té rezervace. Protože... Ale to stoprocentně za mě, a to říkám všem a říkám to i v tady tom podcastu, Rezervační smlouva je podle mě ta nejdůležitější, protože rozehrává ty karty. A v ano. momentě, kdy je rozehraju špatně, tak už s tím nic neudělám. Jakmile mám na hovno rezervačku a podepíšu ji, ja. no tak prostě mám smůlu, že já už nic moc neudělám. A já vím, že když společně propoju nějaký klienty s tebou a podobně, tak občas ti dávám pak info, ale chtěl bych do té rezervačky hmm. propašovat tohle. Máme tady takovýhle potenciální problém, chceme tam propašovat tohle, potřebuji tam tuhle klauzuli, nebo to potřebuju pozdržet o týden, aby jsme měli třeba hotový odhad a podobně. Jo. A já upřímně, já jsem těch smluv viděl hodně a pohybuji se na tom trhu dlouho, já bych si dneska vůbec nelajznul, ani sám u svý vlastní nemovitosti, to neřešit s tím advokátem, jako v tomhle případě a s tebou, ale, ale nelaj, nelajznul bych si to a to jsem to viděl hodně, protože za první mě přijde, se to mění rychle, za druhý to právo se dá vyložit asi různýma způsobama, jo, a ve finále bych nejradši jako upozornil tu protistranu, hele vidíme tam tyhle ty potenciální třecí body, pojďme je vyřešit, ať to nemusíme, když se to podělá, řešit u soudu. Pojďme si to prostě vyřešit rovnou ještě předtím. No já si myslím, že u toho soudu jako nechce skončit nikdo. Že jo, Tam prostě podle mě všichni, je, je kromě to, těch advokátů. Hele, vždycky to trvá, <laughs> <laughs> vždycky, to, vždycky to trvá nějakou dobu, prostě ten, hmm. ten soudní spor a já si nemyslím, že kterákoliv z těch stran chce žít v nejistotě no jasně, třeba jo. roka, roka a půl, že v tom budou mít nějaký peníze a teď samozřejmě ta strana, která u toho sporu je neúspěšná, tak platí ty náklady toho advokáta té protistrany. Takže to, to si myslím, že nechce jako nikdo. A ta rezervační smlouva je skutečně jako první jako zásadní dokument v tom obchodu a já se i tvých klientů vždycky ptám, jestli už mají třeba hotový scoring, jestli mají ověřený, že třeba má na tu hypotéku, jako hmm. došáhnou v té částce, kterou potřebují. A do té doby já bych byl jako velice jako zdrženlivý v tom cokoliv jako uzavírat. Takový ty další požadavky té banky, tak my se vždycky snažíme jako do té dokumentace prostě zapracovat už té rezervaci, že se nám zavazují zapracovat prostě požadavky, třeba, třeba požadavky banky. Součinnost. a plná součinnost prostě pro čerpání hypotéky. Protože pokud ať, uh, oni pošlou nějakou smlouvu a banka řekne tohle ne, tak jako pak ten klient by byl, že jo, v blbý situace, no že no. by měl podepsanou rezervaci, a oni by mu řekli, to je standardní smlouva, vaše banka nechce, tak máte smlouvu. No jo. jasně, jo, to samý zástavní smlouvy, že jo. No, bez nich no. to nejde. A hmm. když by se mi prodávající špraj řekl, já to nepodepíšu a já mu ukážu v rezervační smlouvě, hmm. my máme hmm. ale tady vaši plnou součinnost. No, jasně. Tak je, je to blbý, asi se vám to nelíbí, já to chápu, ale ještě no. do háje, ale, protože jo. nemáte jinou možnost teďka. Hele je to tak. Pokud by ta zástavní smlouva byla jako naprosto obvyklý změní na trhu, tak není jako podle mě důvod tu součnost neposkytnout. Tam je to režim spotřebitelského bankovnictví, že jo, to. Víš, no, sám jasně, tam no. není prakticky možný téměř jako změnit čárku, takže no, moc se to nedaří. No. asi takhle bych to řekl. Občas máme nějaký klienty, kteří mají nějaké požadavky. Já teda jim řeknu, že to asi nepůjde, ale že to uděláme, pošleme tam ten hmm. dotaz a ve finále ani nevím, co se s ním děje, protože ty odpovědi zpátky jsou zamítaví. Jo, ale prostě nedá se nic dělat, no. Jako no. Ta banka v tomhle momentě je, je ta nejsilnější a ona si určuje pravidla hry. a Dává peníze, je, no. Dává peníze a je to na těch, na těch spotřebitelích a jestli to bude akceptovat nebo ne, no. Přesně tak, no. Jenom ještě bych to možná jako doplnil tím, že uh, já bych trochu jako varoval předtím, aby teďko mezi těma jako kupujícíma, který mají podepsaný rezervace, zavlát nějak jako přehnaný optimismus toho, že jsou jako <laughs> úplně, jako že jim žádná sankce nehrozí, jo, protože je třeba si uvědomit, že tohle bylo vlastně aplikovaný ten právní názor, byť samozřejmě do té praxe jako dopad má, na no, nějaký konkrétní jako případ, který za mě jako ta uh, rezervace byla jako nešťastně napsaná, velmi pravděpodobně. Jo. Takže je možný, že u jiných dokumentací fakt to chce posvojit každou tu smlouvu prostě zvlášť. Uh, to bude v pohodě. Je možné, že ten závazek platný bude. Je možné, že ta sankce bude daná platně, protože těch jako uh, způsobů, jakým způ, jak, ta jako rezervace probíhala té praxi, tak byla jako celá řada, jinak se to dělá v Plzni, jinak se to dělá na Moravě, takže, což je, je něco, s čím jsme se taky společně ano. setkali, ano. takže určitě jako, jestli bych měl, já jako kupující ten pocit, tak proč bych udělal je, že bych teda zavolal svýmu advokátovi, pokud nějaký neznám, našel bych si advokáta se specializací králitám tam a prošel bych s ním a položil bych tu otázku, jestli je to něco, z čeho já se můžu jako vyvázat jednoduše, hmm. anebo jestli mi tam ta sankce skutečně hrozí. Jo. Jinak dál třeba, co se setkávám s rezervačníma smlouvama, tak velmi často jsou převáženy na tu stranu toho prodávajícího. Naprosto jako logicky, protože to připravuje realitka, která má advokáty, který vlastně zastupují ty prodávající, jako tu svoji stranu, která je platí. A nejsou tam většinou sankce pro ty prodávající. A já vždycky říkám těm kupujícím, hele, jako ve finále, ta smlouva, pokud tam není, nemá tu pokutu a ta pokuta není dostatečně motivační pro toho prodávajícího, neporušit mm. tu smlouvu, tak je vlastně úplně k ničemu, protože vy se zavazujete k něčemu, teoreticky můžete platit nějaký peníze za to, že teda nedokončíte tu transakci, ale ve finále oni můžou kdykoliv během té doby přijít a říct, ale my vám to neprodáme, tady se objevil Franta, Franta má o 50 mm. tisíc navíc, nebo Franta nám dá sice méně, ale dá to cash, dá nám to hned a my to chceme hned. Jo. Jak s tím pracovat? Nebo jaká je tvoje praxe? Daří se případně jako srovnat ty, řekněme, strany a že každý tahá za stejně dlouhý provaz, pro vás, anebo, nebo ne? Hele, daří se to srovnat. Jako zrovna tohle, co si teď jako popsal, je věc, kterou si myslím, že už teďko v poslední době ani tak často nepřipomínkujeme, hmm. že se to docela jako upravilo a ta sankce tam, nebo možná máme zrovna štěstí jako na, na dobrý jako zprostředkovatel. Ten poslední tak. Děláš dlouho. Ale <laughs> uh, vím, že jsme se spolu o tom bavili jako po v tvém podcastu, někdy jako na začátku, jsi hmm. když se začínal natáčet, tak uh, že tam to v těch smlouvách jako moc nebylo. Vždycky jsme to tam do toho jako dodávali. A uh, teď si myslím, že to tam velmi často je. A Akorát, co tam třeba není je, jako, že ono samozřejmě se to neuzavře, že jo, ta kupní smlouva, tak teď tam vzniká primárně právo na vrácení zálohy. Teď hypoteticky prodávající pokud teda bude mít za to, že zavinil kupující, tak uplatní smlouvní pokutu započte, tím pádem jako 0 k 0 půjde, protože je. se to střetne, ty pohledávky tím zaniknou. A pokud teda by to zavinil prodávající, tak má tam smlouvní pokutu a má samozřejmě povinnost vrátit rezervační poplatek. Že? A Teď tam ale nebývá třeba jako uh, smluvní pokuta pro příval prodlení s vrácením té rezervace, takže to jo. my tam jakoby dáváme už jenom kvůli tomu, že to považuji za hmm. jako uh, další jako motivaci toho, eventuálně se případně nějak jako dohodnout na nějakým rozumným řešením, že já furt, i když budu tvrdý, jste to zavinili, tak já furt jako riskuju, že, že že, někdo bude mít jako jiný názor. Jasně, no, jako, a ta pokuta z toho prodlení. A ta pokuta z toho prodlení je už podle mě jako dostatečně motivační v tom, že se to uh, jako, soudu nemusí dostat. že, že se to tam nemusí dostat, Jasně že no. se nakonec dohodnou třeba nějakým kompromisu, což já jako považuji za dobrý řešení. Pak mi tam ještě napadá jedna věc. A to třeba, pokud by měly být ty peníze směřované, uh, třeba ty, hmm. ta rezervace na ten účet uh, té realitní kanceláře, a ta kanceláře bude používat jako konto korent v úzovkách, že prostě použijou nějak jako na provoz, tak tam taky potom nemusí být, že jo. Tak či je to vlastně problém, jo. Jestli to je problém prodávajícího, protože to, že prodávací souhlasil s tím, že se to složí sem, je asi jeho problém, že jo, předpokládám. Za týhle, za, za tý, za, podle mého názoru, za ty situace, kdy je realitka jako platební místo a ty peníze jsou v podstatě placen ve prospěch prodávajícího na nějaké účet hmm. realitky tak je to jeho problém, on musí zajistit, aby to šlo k vrácení, jedno jestli zajistí, že to jde o té realitky, jo. nebo jestli je to zajistí, takže to vrátí sám. Jasně, chápu. Ale na to samozřejmě může být hypoteticky navázaná jako splatnost první části provize v té výši, takže. To jo, rozumím, je... rozumím. Si pamatuju jeden případ tyjo, u nás v realitce, kdy nakonec tam, to bylo v době, kdy se dělaly ty dražby kdy tam letěly ty, hmm. uh, ty ceny nahoru a už byla uzavřená rezervační smlouva, a najednou se objevil ještě nový zájemce a nabídnul snad o milion víc, hmm. a i když ta prodávající zaplatila snad 300 tisíc jako pokutu, hmm. tak pořád říká, to 700 mi zbyde, to vlastně jako, to, to, je, spousta, to, je, to je spousta peněz, takže vlastně si jí jako vyplatilo uh, ukončit ten smluvní vztah, zaplatit tu pokutu, hmm. vrátit ten poplatek a, a vzít vlastně, akceptovat jakoby tu nabídku hmm. někoho jiného. To už se dá dneska tolik neděje, ale je to masakra. A vím, že ty prodávající vlastně byli tak trochu jako naštvaný, ale chápali to, no, že to vlastně není jako z naší hlavy jako realitky, ale že prostě rozhodla, rozhodla prodávající a prostě 700 tisíc na ulici nenajdete, no. Ale určitě ne, ale tohle je podle mě jakoby riziko vždycky a uh, i to je ten důvod, proč by tam ta sankce, že jako měla být no, pro toho prodávajícího, že, že pokud nemá, tak, uh, tak, tak jasně, tak on poruší svoji smluvní povinnost a pokud s se s tím vznikne nějaká škoda, tak uh, za ní odpovídá, ale jo, jo. jako, to je poměrně složitý dokazování třeba, a m, už to není tak jednoznačně jako dohodnutelný, jakože k něčemu prostě nedošlo, protože on nechtěl, a prostě vzniklo právo na smluvní pokutu. Rozumím. Pojďme asi k druhému tématu, my už jsme tady nakousli a to jsou ty úschovy. Zkus popsat asi to, o co se jedná. Co je, co je vlastně ten problém, který se stále ještě děje, byť ten realitní zákon se to snažilo trošku eliminovat. Hele, samozřejmě otázka, nakolik je to vyloženě jako úplně jako problém, ale je to fakt, že uh, dřív před účinností uh, zákona o realitním zprostředkování, tak uh, já v pozici nějakého kupujícího jsem se setkal prostě s tím, že, ty, uh, že třeba realitka měla tendenci uh, to dělat tak, že se uhradilo prostě k ním na jakoby běžný účet, kupní cena a oni pak po splnění podmínek to jako vypláceli, nebylo to nějak jako upravený. Po uh, účinnosti zákona o realitním zprostředkování, oni v zásadě, je tam napsáno, že nesmí provádět úschovu plnění, ta na realitní smlouvu, to znamená zjednodušeně srozumitelné úschovu kupní ceny. Jasně, třeba. A týká, týká, se to i rezervačního poplatku nebo toho ne? Uh, pokud je o rezervační poplatek, tak tam si myslím, že ta praxe není úplně ujednocená, uh, nebo není ta, Řekl bych, že ten právní názor není úplně ujednocený, jestli hmm. to jde považovat, jestli to je úschova nebo ne, jo, protože okay. ono se to děje jakoby před uzavřením uh, té realitní smlouvy. Jo. Hypoteticky samozřejmě to tak být může, může to být vnímáno jako hmm. na plnění na realitní smlouvu, ale uh, za určitých okolností si myslím, že se to za úschovu považovat nemusí. Okay. Uh, s tím teda, že uh, oni, přestože jako říká, v principu nesmíte, ale můžete to udělat, tak jako šalamoucky bych řekl. Pokud vás o to požádají, jako na samostatném listu papíru v písemné podobě, a musí to splňovat ty podmínky, v podstatě, že to je účet u banky, jsou tam peníze jenom na ten daný případ, jo, je to úschovní speciální depozitní účet a tak dále. To, nemůže být ten běžný účet. Nemůže to být. Jasně. Toto nemůže být ten běžný účet. Jo. Co já považuji za problém, s čím jsme se jako setkali, je, hmm. že právě tady to řešení odebírá to, že ta, aniž by to ten klient třeba podepsal, písemní podobě na samostatném listu papíru, tak uh, mu to přijde jako automatický jako návrh. A už to jsme jsem se, taky viděl. A už jsme se i setkali, že jsem si říkal, no, my to jako nechcem, prostě my, chceme chcem advokátní úschovu. A prodávající nám zařekl, ne, my chceme tady realitku. A mi říká, OK, jak nám předložte, kde jsme to vám teda podepsali, že s tím souhlasíme. Říkal, no nemáme. Říkala: no výborně, tak to pojďme udělat u kolegy advokáta. Mm. No, jasně, no. Tam, ale čím myslíš, že to je dan? Je to daný tím, že, já nevím, lidi nevěří advokátům, nebo je to daný tím, že ty realitky to chtějí mít jako pod kontrolou, chtějí mít rychlejš jako peníze k dispozici, protože samozřejmě asi se to děje i na ty běžné účty, byť by se nemělo, že jo. jo ne? Ne, myslím si, že myslím si, osobně si myslím, že to bude fakt jako, jestliže že realit, nějaký realitní zprostředkovatel bude chtít, aby mu jako uhradil kupní cenu jeho běžný úček, to bude fakt jako rarita. Hmm. s tím jsem se ani já teda nesetkal. už vůbec jako okay. nesetkal. Takže to, takže to spíš směřuje do těch, směřuje to do těch speciálních účtů. A ten motiv je jako podle mě jednoznačný, pokud je to nějaká velká realitka, tak samozřejmě oni mají na těch úschovních účtech a ostatně jako stejně jako advokáti, tak mají úroky nějaký z nějaký úroky jo. po tu dobu, co jim to tam leží, takže není asi složitý si říct, že pokud jsou s tou republikovou působností, mají tam třeba, že jo, v průměru půl miliardy miliardu takže to, to bude peněz. házet hezký peníze. Je mi to jasný. Takže to je primárně uh, ve finále prostě, když přesvědčím prodávajícího, hm. že to je pro něj bezpečnější, protože možná trošku poplivu ty advokáty. Hm. Tak a, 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 to nemusíš ani reagovat, no. jako, jo, to já si tady to já si tady můžu sám udělat nějaký teorie, <laughs> ale, ale ve finále jo, protože jako, ty prachy tam zatím budou poměrně hm. solidní a Myslím si, že jako neexistuje za mě důvod, proč to nedat do té úschovy. Naopak existuje mraky důvodů, proč bych to neřešil přes tu kancelář, který já osobně bych jako vlastně nevěřil. A kdyby mi řekli, OK, tak já nechci advokáta a jeho úschovu, tak bych šel prostě do banky, že jo. No. Jsou prostě jistotní účty v bankách, bankovní úschovy, může to být notářská úschova. Ve finále tady ty <coughs> úschovy jsou prostě dražší než ty advokátní, ale OK, jako tady, když řeknou, hele, tak my nechceme advokáta, tak já bych zase jako na straně toho kupujícího řekl, dobře, tak to pojďte hodit do banky, jako tak, když to chcete mít dražší, tak si to udějte draší. No, hele, já vlastně o to, tohle je takový jako téma, uh, já jsem zastáncem toho názoru prostě, uh, že činností zprostředkovatele je jako zprostředkovat uzavření kupní smlouvy, když to se bavíme o prodeji. Nesuplovat. A, tohle tohleto, že to v tom, tom zákoně zůstalo, to já jako osobně nevnímám jako úplně šťastně, protože si myslím, že to je něco, co už jako pojmově prostě nepatří pod zprostředkování z jiného pohledu. A jsou tady jako právní specialisti profesionálové jako obory, který tohle zajišťují, nebo to je banka. Hmm. A já vlastně jako nevidím důvod, proč by úschovu jako takovou, mimo bankovní úschovu, advokátní úschovu, notářskou úschovu, proč by to nedělal zprostředkovatel. Mně to jako nedává prostě ani... No to Dává to smysl v těch prachách, že jo? No tak jako jim jo, ale no z pohledu, jestli... z pohledu jako toho zákona, a té zákonní úpravy, tak já osobně jako považuji za nešťastný, že to tam vůbec je. A tak znáš tady český, že pořekadlo, že zákony jsou o to, aby se porušovaly. No, to samozřejmě, jo, a tady to je legální cesta, jako v podstatě tom, tom zákon to umožňuje, jo, byť kostrbatě, jako ale jako umožňuje to. Jo, rozumím, no. Um, máš na to nějaký řešení, nebo hmm. máš nějaký typ či radu pro posluchače a diváky? Ha, na tohle mám řešení to, že pokud mají jako jinýho, jinýho právního profesionála, který mu věřej, tak si uh, stojí za tím, že tam tu úschovu chtějí, pokud ji chtějí tam a, uh, a nechtějí, nechtějí tu úschovu uh, toho zprostředkovatele, ale musí si dávat samozřejmě pozor na tom, co už jako podepsali, protože se jako může stát, že třeba v tom balíku těch dokumentů ten samostatný list toho papíru z žádosti o tu úschovu mohl a to potom samozřejmě v daný okamžik už nemají, nebo nechci říct, že nemají jinou možnost, ale prostě už o to požádali, už je to jako legální, už to provést prostě může. Jo, no. když to řeknu hodně na když bude protistrana svině a někam to podstrčí, ani to nikomu nijak neřekne, strčí to mezi hmm. AML, GDPR a podobný různý, jako, nechci uh, říkat nesmysly, ale, ale důležitý dokumenty, tak uh, tak se může stát, že jsem vlastně něco podobného podepsal a pak teda nemám na výběr. Ale jinak v momentě, kdy jsem nic podobného nepodepsal a mám třeba hotovou rezervační hmm. smlouvu, v zásadě můžu mít hotovou třeba i tu hypotéku k tomu podepsanou a už vlastně směřuju k tomu podpisu hmm. kupní smlouvy a advokátní úschovy a oni mi řeknou advokátní úschova ne, prostě bude tam ta realitní, tak já řeknu, hele máte smlouvu, prostě to jako nejedete podle zákona, teďka jsem vám nic podobného jako nepodepsal, to znamená, musíte teďka si vybrat, já nevím, teda advokátní, notářská, bankovní. Je to tak? Je to tak? A v momentě, tak? kdyby řekli, ne, my touhle cestou nejdem, tak to je přesně ten tak moment, hypoteticky kdy... Hypoteticky si myslím, že zaviní to, že se jako ta smlouva neuzavře. Přesně tak, to znamená pro ně, pokud tam bude v rezervační smlouvě nějaká sankce a podobně, nebo případně i náhrada škody, že jo, jedna věc je sankce, ale pokud mě vznikne škoda ještě reálně s tím způsobená, tak já můžu uplatňovat i tu škodu. A to smlouvím, pokud tam má do jistý míry jako v na tom jednání jako formu paušalizované náhrady škody, takže jako pokud nemáš sednaný, že máš právo na, na škodu, tak Pokutu, já, tak já si umím představit, to představit že ta škoda bude větší, než třeba i ta smluvní pokuta, jo. Já, protože pokud já nevím, do toho třeba prodávám svou nemovitost a podobně, teď najednou tohle jsem nekoupil, tuhle už jsem prodal, Pro teď budu muset řešit, že jo, kam se přestěhu na nějakou no, dobu, jasně, kde věci a psychická újma, a podobně. Ne, já si myslím, že zase <laughs> jako uh, že zase je třeba i u těch nároků náhradu školy zachovat určitou jakoby, míru realističnosti, ale jako, je tam určitě, jako samozřejmě v ten okamžik může, tak život je jako pestrý, takže může vzniknout celá řada jako, situací, Já můžu, kde... můžu mít v finále sankci za to, že jsem nevyčerpal hypotéku, že jo, to je 5%, prostě. No při milionové hypotéce je to půl milionu, no, to už není no. prdelno. No, no, tak to samozřejmě jako je relevantní, no. jo. A ty sankce jako vysoký jako nebývají no. z mýho pohledu, Ale co tak vždy, Za mě jako, já třeba v momentě, kdy řešíme revizi rezervace s tvýma klientama, tak já tam, pokud to z toho jako není pattern už z toho návrhu, tak my tam jako dáváme ustanovení, že prostě kupnice nebude hrazená prostřednictvím advokátní nebo třeba notářský úschovy. Super. To tam jako se právě jako chcem ale radši jistit, dů, aby dům, jsme měli... Společně spolupracujeme, není jenom, že jsme kamarádi, ale protože děláte práci dobře, protože já chci, aby moji klienti měli skvělý servis, aby to uh, přesně nespůsobovalo ty komplikace potom. A mě to ve finále nekazilo, business a méno, Jo, Takže uh, nemusíme tě tady už prodávat. Myslím, že už jsi dávno prodaný u mých klientů. Každopádně nám se nachýlil čas. Máš ještě něco, jednu, dvě větičky, nějaký typy, co by si rád zmínil, na co jsem se tě třeba nezeptal, ale máš to ještě v hlavě. Hele, já bych to asi zavřel tím, že si myslím, že jako uh, na tom trhu těch zprostředkovatelů slušných, kteří to dělají dobře, je opravdu jako obrovské množství. Je tam uh, velké množství dokumentace, která jako bude v pořádku, ale stejně si prostě myslím a jsem přesvědčený, uh, že ten, byť na to judikatura může někdy pohlížet jako jinak, tak já bych si osobně, když bych nemovitost takou kupoval a nebyl bych právně vzdělaný, tak bych si vždycky do toho chtěl převést svého jako odborníka, specialistu, u kterých mám se 100% jistotu, že stojí za mnou a že mi pomůže prostě vyjednat buď lepší podmínky, anebo zkontrolovat v těch smlouvách to, co je prostě pro mě důležitý. Takže to je moje rada na závěr a nemusím to být já, ale může to být kterýkoliv z kolegů, který se tohleto oblastí práva nějak více jako zabývá. A určitě uh, bych jako tvým, jak uh, tak klientům to doporučuješ ty, ale tvým posluchačům uh, a divákům doporučil, aby se určitě nebáli jako tu uh, právní pomoc u advokáta vyhledat. Stoprocentně, protože, jak si sám řekl, těch případů bude asi málo, ale chtít si toho Černého Petra vytáhnout a řešit potom ty statisícové sankce, pokuty a ztráty, majetku asi nedává smysl, ale je mnohem lepší prostě to vyřešit dopředu, ošetřit si to, zaplatit za toho advokáta prostě pár desítek tisíc, nebo já nevím, 10 až 20, nebo možná až 30, pokud to bude třeba hmm. i Praha a podobně velký města a podle taxi a tak dále, ale furt prostě se bavíme o tom, že ano. nakupuju nemovitost za jednotky, někdy možná i desítky milionů korun a bylo by mi líto prostě vyhodit v fózovkách, vyhodit pár korun za kvalitního advokáta, který mě může ušetřit jako spoustu peněz. 100%. Buď může se stát, že se nic nestává. Nebo to, jak říkáš, vytáhneš si Černého Petra, ale je to problém řádu milionů. Takže určitě je to tak. Jako... Ono, upřímně, já jsem občas naprosto zděšený, protože bych řekl, že drtivá většina lidí, teď neříkám jejich klientů, oni jsou tady poučení v zásadě z podcastu, ale drtivá většina lidí, která kupuje nemovitost, věnuje té problematice méně času, než si ho koupit třeba kolo, nebo nový liže nebo něco podobného. Mě to naprosto fascinuje, já to nechápu, ale je to realita, se kterou se potom na tom trhu setkávám. A je, to, je to, je to tak, no. Táska je, jestli je to tím, že se jako spolíhají prostě na ty profesionály, už se kterými přišli jako do kontaktu, hmm. anebo uh, prostě třeba nemají o tom to dostatečně jako povědomí, no. Ale tak to je jeden z důvodů, proč ten podcast děláš, aby Zdobla ho měli. Se teď se nám začíná rozjíždět, škoda, že nemáme tu bonusovou sekci třeba na Hero Hero, teď bychom tady mohli <laughs> vypnout a, jo, jo, <laughs> a přeskočit jo. do placené verze, ale to teda, uh, milí posluchači a diváci, nebude, protože tenhle podcast má být zadarmo, má být edukativní a má vám pomáhat. Já bych to teďka zakončil. Jirko, děkuji moc, že jsi byl schopný. Někdy možná na mě i trochu složitě, ale vím, že jsi se snažil to co nejvíc zjednodušit. Možná jsem jenom já ten nechápavej. Popsat teda to, co se děje dneska v rámci, řekněme, realitního zákona nebo zákona o realitním zprostředkování, rezervačních smluv, úschov a podobně, že díky moc. A pro vás, pro všechny, pokud vás zajímá víc věcí ohledně hypoték, mrkněte na můj web tomasrusnach.cz. Pokud vás zajímá cokoliv, co se týká práva, tak se můžete mrknout na Jirkovo a ten si radši řekni sám. Jo, děkuji. jsou to webové stránky www.mauric.legal. Super, dáme to i do popisku epizody, abyste to měli správně, protože to není úplně nejjednodušší. A no a z naší dnešní epizody je to všechno, takže já vám děkuju za to, že hypotéka posloucháte, že ho odebíráte, že se vám líbí a cokoliv budete potřebovat řešit, tak se nebojte ozvat. Z mé strany všechno a mějte se fajn.